Čau lidi, vítám se našeho videa a v tomto videu jsem tady společně s Johnem. Čau. A v tomto videu budeme hrát takovou hru. Mám tady míček a křídu. Nakreslíme tady takový terč a budeme posílat míček. A kolik bodů nám to ukáže, tolik dostaneme. A pak se ukáže, kdo vyhraje. Ale to vás počítám až doma. Takže jdeme kreslit terč. Tak jdeme kreslit terč. Třeba tady bychom začali. To je takhle, aby se to měli. Jeden bod. Dva body. Nebo, hej. Co? Ten prostředek musí být 10 bodů. Jo. Pospátku. Takže znovu. Tak to mám úplně blbě. Tak, právě jak jsme teď. Tady jsem byla špatně. Takže tady třeba tady. Mhm. Aby to bylo, to bude větší. Tady. 10 bodů. 10. Deset. Pospátku 10, 9, jo? Jo, 9. To je větší, 10, 9, 8. Až 7, že? Mhm. A to bude stačit? Až po pětku můžeš. Mně připadá, kdybychom dělali terč a házeli do toho šipky. Jo. To je veliký. Kámo, hej jo. A ještě 5. A můžeme hrát. Mhm. Já to ukážu. Jo. Pětovský vypadá. Mhm. A prostě 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Tak jdeme hrát. Dobrý. Okay. Tak, právě začínám. 6. 6 bodů, takže to se budu sečítat se doma, až budu se... Tak tedy na řadu Jun. Tak dáme to nejdelší, takže 5? No, v podstatě 5. Jo. Stáčím. Tak, zase teď dělám. 6 zase. Můžeš? Zase 5. Nebo se to má zastavit? To by se to zastavilo v pětce. Pokud to dojede až semka, tak se počítá pětka. Tak, já se nevím. Pět. Teď se asi tato, že? Jo, šestka. Já jsem ten míček to nejvíc přiblížil. A to by to se zastavilo kde? Pětce, že? No zastav. Tady se to odrazilo, to se nepočítá. Ale tady se to pak... Pokud se to odrazí, chvilku to bude stát a pak se to nějak rozjede. Tak můžeš? Když se to tady zastaví, pak se to rozjede, tak se ta pětka nepočítá, protože to jakoby ještě furt pokračuje. Jo. Jo, jo, no pětka. To se nezastavilo, takže pětka, ano. Mhm. Sedmička. Sedmička, když se to zastaví, tak uplatí to, co můžeš? Mhm. To se nepočítá. No, to se nepočítá. To bude s tím. Je to bylo nejdál. Nejdál, takže pětka. Tak pravdu na řadu. Nejdál to bylo tadyhle v sedmičce, že? V sedmičce, no. Takže sedm. Můžeš? To jsou pětka, sakra. Pětka, no. Asi vyhrávám já. Je teďka jde Honza. Pojď, Honzo. A? To bylo 10. Desítka. Takže jsem pokročil, trefil desítku. Právě Honza trefil tady tu krásnou desítku. Ne. To se nepočítá. Když to vyjede z kola, tak se to nepočítá. Devět, konečně. Tady se to zastavilo čáru. Takže 9. A vlastně John má roušku proto, aby nebyl úplně odhalený, aby lidi nepoznali. Lidi, roušku mám proto, protože odhalení bude na mém kanále za pár dnů. Možná bude i na Honzovém, takže... To ne, to snad není. No tak na mém.
takže dnes tak se uvidíme a Honza vám to řekne. Čau. Takže já jsem hodil 9 a teďka jde Honza. 7. Sedmička! Můžeš. 9. 9, to se počítá. Opět jde na řadu Honza. 5. 6 to bylo. Jo, 6. Takže 6. Tak můžeš? Na to. Jsme právě jedli. 5. 5, no. Teď zase tu. Teda já, Nora. 8. 8. A teďka ještě ty jednou, že? Mhm. Jedno kolo. Jo, tak teď. Sejun. Šestka. Teď nevím, jestli to bylo 7 nebo 6. To bylo nejvýš. 7 se, že? 6. Tak 6. To doma, když jsi chtěl opravdu, když tak... Takže 6 si. Já jsem se díval. Teďka Honza. To byla 5. 5. Tak. Takže lidi, teďka jdu poslední a snad mě padne 10. Vůbec mě nepadla, takže jdu na to. Pardon. Prosím! 2. 8! Aspoň 8, ale já jsem vykolínil, kdo měl víc. To se zjistí doma. Jsi vyhrál tip, ty jsi neměl 10. Ta 10 možná byla taková zrádná. No? To se spočítá celkový počet. Takže asi... Stop. To bude... to zjistím doma. To je konec videa, dejte like a odběr a my se s váma loučíme. Čau! Mějte se a čau!